různé výhody finanční a máme tady rádi české a slovenské skupiny. A taky se to pro vás Remzi naučil česky. Takže teď ty kamery, fotoaparáty zapněte, já mu předám slovo. Remzi, usta. Ahoj, milí hosté. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máš? Děkujeme, milí hosté, taky dobře. Milí hosté, vážené dámy a pánové, vítejte ve světě květin. Pár informací o barviny. Tak, je zde solubky ořechu. Solubky ořechu je zde jedna barva. Černá a zelená. To je jimali. Jimali. In latinsky cistus lauri folius. Von die Male ist die Jutta Barua, ein Salana. Es ist Cervene Kojan, Cervene Kojan, in Latinski Rubia Tintoria. Von Cervene Kojan ist die Cervena Orangiova Rujova Barua. Es ist Tabako Willis. Sigaretten Tabak, Türkisch Camel Light, Marlboro Light Sigaretten Tabak. In Latinski Nicotintoria. Es ist Dubienka, Dubienka, in latinski Quercus infectoria. Von Dubienka, ein Tabakovillis, ist der Pastelava Bejova Tabakbarua. Tak. Es ist jeda barvička, solubke ožechu. Es ist žuta barvička, jimeli. Es ist červená barvička, červený kožen, der Spaghetti mit Ketchup türkisch. Das ist Indigo, Indigo, modrá barva, barvička interesná, žlutá, zelená, hokus pokus, albreka, dobré modrá. Esta barbička žlutá. En zelená. En hokus pokus, albra, katabra, i barbička modrá. Abdu šaralo, pasterix, obelix, drakorix, edelfix. En čare, mare, fuk. Turkish Alibaba, andlama, patlama. Esta modrá barva, indigo. Ez žlutá, zelená, oxidálová a modrá. OK, milí hosté, děkuji za vaši pozornost. Nasdalenou. Děkujeme.